Moc dvojek, to se trochu bojím. Škoda, že jsem jakoby profi driver chat a dokážu odhadnout jakoby jakoukoliv situaci. Asi jsem neodbočil, že? Prdě. Bomba. Na druhou stranu. To ne, já nevylezu, já vylezu. Dík chat. Motorku chat, prosím. Ne, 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 ne. Oj, nefunguje to. Jo, ty vole. Funguje, vyjdu zpět. Mrtvej. To byl schválně chat pro content. Tohle zelený auto potřebuji okamžitě, jakoby. To počkej, tohle potřebuji okamžitě. Ha, on ho kámoče sebou. No ne, ne chat, berem to. Okamžitě to berem. Lock all vehicles? Jo, tak neberem to asi, no. Já jsem smůr. Ti to nejde vyhrát. It's impossible. Bruh. Proč? 5 minutes later. No, dobrý. Vy máte fakt víc čistějších rozumů. Tak, okay, insane. Okamžitě potřebuju tohle. Okamžitě to potřebuju. Skáče. To nemám tohle v tom autě, ne? No to nemám. Že to je jako opět auto. Nebouchnem, nebouchnem, nebouchnem. Proč, chat? Co auto měl rád? To bylo OP bomba. A, dobrý. Port, okamžitě chci zpátky do města. Okamžitě chci zpátky do města, port. Ne, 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 ne. Co když mu jenom katanu za krk? Funguje to. Bavím se. Bavím se hodně. Zareaguje. What the fuck? Aha, console experience. Funny, funny. Potřebuji pomoc, chat, trošku, jakoby. Myslíte, že byste mohli, jakoby, vyhodit do vzduchu, nemáte takovýho. Jo, chat, díky. Sekačka na trávu mi pomůže, no. Čekaj, proč je tam ona? Hej, jip na to, jip na to, jip na to. Co s tím mám teďka dělat, jako? A slez z toho. Jak jste to udělali? Jste jebnutí? Vylez, vylez to, hoří to, vylez, hoří to. A to hoří, hoří ti to. Pojď auta, už se můžeme dostat pryč. Jak to, že to ustála? Nebo mě to čet, nebo mě to, nebo mě to. Já jsem se lekl. Jste to nemohli použít předtím, když jsem to potřeboval. Pojďme to čet na to dotěství, když se to teďka budeme udělat. Jo. Myslím, že jsme si nerozuměli asi v něčem, jakoby moc. Hovno, mini stíhačka čet. Jo. Dobrý. Nebojíš mě. Myslím, že se někde stala chyba, ale nejsem expert zrovna. Ja, dobrý. Je to sem? To na ne. Díčet, co dělá ten autopilot? Vystupu. Já nemůžu. A co dělá? Protože jde do protisměru. To je troll ten autopilot chat. Fucking troll. Nemůžu vystoupit. Ne, ne, prosím, ne, prosím, ne, prosím, ne, prosím, ne. Prosím, ne, ne, prosím, ne, prosím, ne. Krešlo to, krešlo to. Gratuluju vám. No to byl super stunt. Kam zadrželi jste Mikolovi, idioti. Tuning, nemáte tam tuning chat na auta nebo něco takového? Třeba ti to vytunit tohle fáro. Jakoby takhle by se to taky dalo říct, že jako... To zkuste jakoby mě zničit. Kam mě prostě debil odpadkový koš. Já už nemám náser na tu hru. Díky, to mi pomůže. Jsem potřeba tohle stát. Nemám šanci trefit. To nemám. Že vyjedu to nebo ne? Beru to jako asi možná jo? Ne.
Ty, ještě jednou, tohle se potřebuji ještě jednou. Zrovna most, ty vole. Nebo mi prostě dejte pryč hvězdičky, nelíp. A tady je strašně moc, to je unplayable. Já strefím. Pět hvězdiček mi dáte prostě. To ne, jsem pastí, jdu. Prdele. Unplayable. Jde to vyhrát. Jdu mi hrajte. Jo. Že by nemůžete mi teda prostě pryč ty hvězdičky, nebo co takového. Ty se rozpadá auto, vy idioti. Proč byste to dělali? Unplayable zase s váma, fakt. Vraťte mě do města, až se vrátím, chci být ve městě. Mám to štěstí. Doufám, že tady zůstanu, ale. Ale jsem zpátky, čet. Je to sem? To nebyly peníze, ne, když jsem odešel. Ha. No jasně, že jsem mastermind ty. Tyhle hře. Urboj? Je to, že... No tak stejně byste mi všechno sebrali. Stejně byste mi to sebrali, že ty prachy, to je jedno, tady mám sbírat. Kam se potřebuji dostat? Tamhle. Já to auto chcípá už. Jedu to? Nemáte skok chat? Asi ne, že? Jo, speed limit 30 mil. Dejme tomu, že to je zkrátka. Počkejte, já jsem tam měl jet. Dělám. Byla OP zkrátka. Já jsem idiot. Děkuju vám, chat. Mi hodně pomohlo, no, zrovna. A tím to zabije, on to tady ale bude furt. Počkej, mě po nás do policajti. Okej, ty. Já jsem to potrolil, chat. To nebyl asi dobrý nápad. Či dám to na první pokus, nebo ne? Mohl bych. Jo. Jak je mám... Počkejte na mě, hoši, prosím. Chviličku, prosím. Počkej. I'm insane, I see. Jo, to mě nenapadlo, že to pak na mě spadne, jako by. Proč jste mi to udělali? Proč jste to udělali? Já to chci dohrát už tuhle misi, prosím. Máte štěstí, že jsem tady. Nejby byl hukot. Smůr, jak blázen. Nebudu reagovat. Not funny. Ne. Jaký pop, že tam zůstal. To je za auto, to celkem tankovalo. Tak, ty motorkaři jsou mrtví, jakoby. Get easy, klepo, prosím.